A Francii dnes ohromila 24-hodinová celonárodní stávka proti vládní důchodové reformě. My se teď můžeme živě podívat do Francie. V pořadí už 7. generální protest má být podle odborů nejmasovější a rozhodující. Vrcholí tak 7denní stávka, do které se zapojili studenti i zaměstnanci. Připomínám, že nefunguje řada dopravních linek, víc než tisícovka benzínových stanic potom vyčerpala veškeré zásoby pohonných hmot. Potíže s palivem donutily aerolinky, aby dnes také zrušily zhruba polovinu letů. Mezi nimi i 4 lety mezi Paříží a Prahou. Penzijní reformu má zítra schvalovat francouzský senát. Historie sociálního konfliktu zná přesně ten bod, v kterém lidé začínají být podráždění. Přichází doba, kdy končí kompromisy a nastupuje radikalismus. To není nic nového, ale já si myslím, že zodpovědnost leží především na vládě, u které nevidím stopu otevřenosti nebo jakýkoliv náznak ústupku. Všichni víte, jak je tato reforma důležitá pro dnešní důchodce a pro budoucí důchodce. Je to naprosto nezbytná reforma. Francie se zavázala k jejímu zavedení a tento slib splní. Reforma projde a budeme ji aplikovat stejně, jako to udělali naši němečtí partneři před pár lety.